Vaše manželka je mrtvá. Někdo ji zabil. Proč by ji někdo zabíjel? Byla ve třetím měsíci těhotenství. Potřebujeme vědět, s kým se stýkala. Jsme od policie. Co jste dělala včera večer? Věděl jste, že vaše manželka byla těhotná? Takže máme dalšího podezřelého. S její smrtí mě vůbec nespojujte. Všechno svědčí proti vám. Tohle pro tebe může být zajímavý. Dámský prstýnek. Máme povolení k domovní prohlídce. Co byste tam chtěli najít? To nechte na nás. Polície Modrava. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 21:50 na Markíze.